Naši věrní televizní diváci, vítám vás u 49. vysílání televizního studia Epigon. I v dnešních reportážích se dozvíte nejen nové, ale hlavně zajímavé informace z Vimperka. Přeji vám ničím nerušené sledování našeho zpravodajství. Ve čtvrtek 28. listopadu byl vyzdvižen do zvonice na náměstí Svobody ve Vimperku téměř jednu tunu vážící zvon Innocenc. Do Vimperka byl zvon přivezen 22. listopadu a v neděli 24. listopadu byl slavnostně vysvěcen biskupem Pavlem Posádem. Tak jako u příjezdu zvonu do města a jeho svěcení, nechyběla naše kamera ani u zvedání zvonu a jeho instalace v městské zvonici. Tak putování máme zmapované v putování po Vimperku. Zvon byl odlit v Holandsku, poté byl převezen do zvonárny pana Manouška v Praze, kde byl ustrojen, připraveno tam pro něj bylo srdce, připraveno na montáž a 22. listopadu byl zvon přivezen do Vimperka. Byl umístěn ve zdejším kostele na náměstí, 24. listopadu byl slavnostně vysvěcen a ve čtvrtek 28. listopadu byl vyzvednut a zavěšen na zvonici. Umístění zvonu do kostela i jeho vyndání ven z kostela zajistila sponzorsky vimperská firma a jeho vyzvednutí na věž, na rozdíl od situace před několika lety, kdy tam byl vracen zvon Maria Hilf, kdy tuto práci zajišťovala firma z Plzně, tak tentokrát se podařilo zajistit vyzvednutí zvonu firmou z Vlachovobřezí, takže na tom pohybu zvonu po městě se podílely místní firmy tady z Vimperka a z okolí. Nebylo to určitě nic jednoduchého, protože zvon, včetně stolice, na které visel, vážil více než tunu, takže to nebylo nic jednoduchého, musel být uložen do přesné roviny, tak aby při tom zvonění nebyl nakloněn, takže to musel být provedeny i nějaké úpravy na trámech a i samotné zařízení na elektrický pohon vyžadovalo určitou úpravu prostorů, ovládání a tak, takže ty práce trvaly více než 8 hodin, než se podařilo ten zvon pěkně umístit a dát do pořádku i elektrické zvonění. Zvon bude zvonit pravidelně ráno v 7:30, v poledne a večer v 17:30 a potom nepravidelně při svolávání na bohoslužby, případně při některých církevních obřadech. Takže toto zvonění pravidelné každodenní bude 3x denně. Zvon majetku, stejně jako zvonici, i zvon Maria Hilf bude mít město Vimper, které na něj vypsalo sbírku. Takže vlastníkem zvonu je město Vimperk, i když slouží i pro církevní účely. Vlastníkem je město Vimperk. My v současné době máme k dnešnímu dni na sbírce vybráno už více než 700 tisíc. Informoval jsem ve vimperských novinách, že sbírka bude ukončena k 30. listopadu, sbírka v hotovosti a sbírka bezhotovostní, že bude ukončena 5. prosince. Vzhledem k tomu, k té popularizaci, která proběhla při přivezení zvonu do Vimperka, jsme byli několikrát požádáni o to, abychom sbírku prodloužili, že občané i některé společnosti chtějí přispět ještě i v prosinci, takže i v prosinci je možno přispívat na těch tradičních 3 místech v hotovosti a bezhotovostně ještě minimálně do poloviny prosince bude možno přispívat. Například základní škola TGM při rozsvěcování vánočního stromu teď v neděli 8. prosince bude prodávat zvonečky a ten vítěžek chce věnovat na pořízení zvonu. Takže chceme umožnit i těm, kteří ještě nepřispěli na zvon, aby přispět mohli. Ve smlouvě, kterou jsme uzavírali na podzim letošního roku někdy v září, je uvedena částka 750 tisíc korun.
Nicméně není stoprocentně jisté, jestli tam nebude nějaký problém, který bychom museli řešit ve vztahu ke změně kurzu české koruny k euru, neboť zvonovina se musí dovážet a platí se v eurech, takže tam může dojít k tomu, že by mělo jít nějaké mírné navýšení, ale nepředpokládám, že by to navýšení bylo nějak výrazné. Budeme o tomto ještě jednat se zvonařem. Já si myslím, že první zvonění 30. listopadu v podvečer bylo velice zdařilé, náměstí bylo zaplněno, odhadem tam bylo více než 1000 lidí a všichni si ten večer podle mého názoru užili, ať již se zúčastnili zvonkového průvodu, který byl od Městského kulturního střediska, kde bylo odhadem více než 300 účastníků, tak i vlastně rozsvícení vánočního stromu, rozeznění zvonu a myslím si, že pro mnohé byl zážitkem i přílet anděla, který organizovali pracovníci horské služby a velice tím zatraktivnili tento večer, takže ten večer, kteří přišli na Vimperské náměstí, určitě odcházeli plně hlubokých zážitků, které v nich zanechají krásný dojem a zahájení adventu ve Vimperku, si myslím, že tentokrát bylo opravdu nádherné. Tak my jsme to už říkali v minulosti, že bychom tak jak zvony v minulosti svolávali lidi nejen k radostným událostem, ale zvěstovali i požáry, případně další nebezpečné události, tak já bych přál Innocencovi, aby zvonil vždycky jenom k radostným událostem a aby přinášel jeho zvuk, tlukot jeho srdce, aby přinášel všem, kteří uslyší, jenom radost. Regionální deníky spojují životy regionů i v adventním čase. Ve více jak 100 městech republiky se ve středu 11. prosince v 18 hodin rozeznění náměstí vánočními koledami. Přijďte si zaspívat i vy. Místa, kde zpíváme, najdete na www.českospívákoledy.cz. Na sobotu 30. listopadu připravilo město Vimperk tradiční adventní trhy. Trhy proběhly v ulici Rožmberská a nabízeny zde byly nejen předměty s vánoční tématikou. V rámci trhu proběhl také další charitativní bazar, který připravilo občanské sdružení Stanislavy Humanové. Prostory městského kulturního střediska pak patřily Domu dětí a mládeže, kde si mohli zájemci koupit různé vánoční zboží. Dům dětí a mládeže zde připravil také tvořivé vánoční dílny pro děti. Ježišku, panáčku, jaké budu, koní patky, Ježišku.
Panna čistá porodila syna. Kristus se zrodil nás, osvobodil anděle, hrají krále, vítají pastýři, zpívají, ku jeslí plekají, divy, divy, Boha šumí. Maria, Panna, ti tě povinuje. A Josef starý, on je opatruje. Kristus se zrodil nás, osvobodil anděle, hrají krále, vítají, pastýři zpívají, ku jeslí plekají, divy, divy, ohlašují. A tři králové z východu přibyli. Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve vimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve vimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu. Od základní školy Tomáše Garrigua Masaryka na náměstí Svobody prošel v sobotu 30. listopadu městem Vimperk zvonkový průvod. Na náměstí pak následovala slavnost rozsvícení vánočního stromu, jejímž hostem byl zvonař Rudolf Manoušek. Po krátké slavnosti rozsvícení vánočního stromu se ve vimperské zvonici poprvé rozezněl téměř tunový zvon Innocenc, který pro město Vimperk Rudolf Manoušek vyrobil. Ale my začínáme dneska advent, dobu adventní, a to je doba, kdy můžeme prožívat vlastně nejdelší večery, nejdelší noci. Je to doba, kdy člověk může se víc věnovat právě druhým, nebo taky si může sednout, vzít si do ruky nějakou pěknou knížku a zamyslet se. A je to doba očekávání, je to doba, kdy se člověk taky těší. Těší se na Vánoce, těší se na to, co přijde. Těší se na všechno to, co vlastně ty Vánoce sebou přináší, setkání s druhými, obdarovávání. Na to se určitě těšíme. A pro mě ten letošní advent je zvláštní v tom, že vlastně jedno to těšení dneska už skončí. Pro mě osobně je to těšení právě na ten nový zvon a na to, až poprvé uslyším ten jeho zvuk. Víte, on ho potom uslyšíme vlastně třikrát denně, možná i častěji, a možná, že nám ten zvuk trochu zevšední, že ho nebudeme už pokaždé vnímat, ale pokaždé, když si uvědomíme, že zvoní zvon a že nějak nám určuje taky tu denní dobu, že nás taky zve k tomu, aby jsme se zamysleli, zastavili a řekli si, ano, já tady jsem a můžu prožívat svůj život a můžu poslouchat hlas zvonu a můžu se radovat z toho, že tu zní něco tak krásného, jako je zvon, tak to může být malá chvilka zastavení v našem životě, třeba i naplněném prací nebo povinnostmi, ale my se můžeme na chvíli zastavit a vlastně poděkovat za dar našeho života. Vlastně každý den, třikrát denně. Když ten hlas zvonu uslyšíme, tak se můžeme na chvíli zastavit a můžeme si říct, Pane Bože, to je krásné, že tady mohu být a je krásné, že ti můžu taky za ten dar mého života poděkovat. Tak v tom je pro mě ten dnešní advent krásný, že vlastně to jedno těšení se už naplní a že najednou to ticho, takové to ticho, které nemá konce a které jsme tady prožívali, když žádný zvon nezvonil, tak skončí. A nebojím se toho, že by ten zvon nás snad nějak obtěžoval. To si myslím, že ne, protože jeho zvuk je přeci krásný. A on nám chce skutečně připomínat, že se můžeme zastavit a že můžeme poděkovat za ten svůj život. Tak tolik bych asi chtěl říct a chtěl bych vám přát taky krásnou dobu adventu, jako dobu očekávání, dobu těšení a samozřejmě krásné Vánoce, na které se všichni těšíme.
Já mám radost, že jsme se tady sešli v takovém velkém počtu a chci vám na začátek předvánoční doby popřát, abyste tu předvánoční dobu prožili v klidu, v rodinné pohodě a abyste si všichni krásně užili Vánoce. Poděkoval za přijetí, které jste přichystali mému, nebo respektive dnes už vašemu zvonu, protože ať se vám to zdá jakkoliv neuvěřitelné, pro mě přes všechna ta dlouhá léta, kdy nové zvony odlevám, se to nestává nějakým všedním zážitkem. Většina z vás zažije zrod nového zvonu možná jednou za život a ani pro mě to stále není všední. A právě proto mám vždycky radost, když vidím, že člověk, pro kterého ten zvon odleváme, nebo město, nebo místo, má skutečný zájem a nadšení o tom se něco dozvědět. A já jsem vždycky s radostí sledoval jakékoliv zprávy, ať už o pokračující sbírce, nebo o vašem rozhodování o jménu zvonu, což také není zrovna obvyklé. Až po návštěvu některých z vás při lití zvonu a samozřejmě v neposlední řadě to úžasně plné náměstí. Já mám z toho nesmírnou radost a moc vám za to děkuju. Takže přeju vám krásné Vánoce a samozřejmě věřím a přeju vám také, aby tento nový zvon vám dělal radost a zvonil tady nejméně tak dlouho jako ten jeho soused, ten starší zvon odlitý z roku 1419. A doufám, že jednou někdo přijde po stejně dlouhé době, po 700 letech a bude si říkat, mají tady krásné dva zvony a já z toho budu mít ještě zpětně radost. Takže krásné svátky a radost ze zvonu. V neděli 1. prosince proběhlo v sále Městského kulturního střediska ve Vimperku první adventní odpoledne. Od 13 hodin a 30 minut se přítomnému publiku představili již tradičně všechny obory základní umělecké školy ve Vimperku. Co bylo na programu celého odpoledne, uvidíte v následující reportáži.
Další, již druhé adventní odpoledne proběhne v neděli 8. prosince v 15 hodin a 30 minut v prostorách základní školy Tomáše Garrigua Masaryka ve Vimperku. Letos bude opět rozsvícen vánoční strom před budovou školy a připravena jsou také vystoupení žáků školy. Podrobnosti k programu druhé adventní neděle nám prozradila ředitelka školy Dagmar Rikrová. Rozsvícení vánočního stromu je v naší základní škole už tradiční záležitost. A než se budu věnovat přímo tomu letošnímu rozsvícení, tak bych řekla pár slov o historii téhleté akce. V 80. letech, dnes už minulého století, na naší škole probíhalo takzvané vánoční zpívání. Byla to interní akce pěveckého sboru, kdy v dobách, kdy to nebylo úplně ideální, tak vlastně děti si připomínaly vánoční koledy a mluvili o adventním čase. Tehdejší ředitel pan Václav Jakš této akci velmi přál a tak se vlastně postupně dostávali na to vystoupení i rodiče zúčastněných žáků. Po roce 89 paní ředitelka Marie Hulová vlastně tuhletu akci vánočního zpívání ve třídách rozšířila takovým způsobem, že do programu se připojily i ostatní třídy, další zájmové skupiny. A to už se nedalo provozovat v prostorách školy a tak jsme vystupovali v sálech větších. Velice rádi vzpomínáme třeba na sál u sloupu, kinosál, do kterého se vešla i veřejnost, nejenom ta rodičovská. Když se stal ředitelem městského kulturního střediska pan Pavel Gautník, společně jsme přemýšleli, jakým způsobem obohatit program, který by byl v adventním čase ve Vimperku. A došli jsme k názoru, že by bylo dobré, kdybychom pořádali takzvané adventní neděle, ve kterých si vánoční čas připomeneme. A to už byl v podstatě jenom krůček k tomu, abychom začali s rozsvícením vánočního stromu u naší základní školy. Strom tam roste, sice je pořád větší a větší, takže postupně na něm přibývají vánoční světla, ale je to akce, která je zapojena do záležitosti celého města. Letošní rozsvícení proběhne v prostorách školního dvora před hlavním vstupem do základní školy Tomáše Garrigua Masaryka 1. máje 268. Takováhle akce se nedá uspořádat bez spolupráce partnerů. S jedním z významných partnerů naší základní školy při této akci je Rada rodičů naší základní školy. Připravuje tuhletu akci už několik let, organizuje a i osobně většina členů rady rodičů pomáhá. Bude tomu tak i v letošním roce. Pro všechny diváky, kteří se na naší akci přijdou podívat, připravují teplé nápoje, dokonce maminky i pečou nějaké, buď cukroví, a nebo nějakou sladkost. Ten letošní rok je jiný ještě v jednom směru. Město Vimperk má nový zvon, Innocence se jmenuje. A my jsme se ve škole rozhodli, že bychom rádi se připojili ke sbírce na tento zvon. Udělali jsme to tak, že žáci a zaměstnanci naší základní školy vyrobili zvonečky, na některých je dokonce i nápis Innocence, a tyhle ty zvonečky bude Rada rodičů ve spolupráci s našimi dětmi prodávat. Výtěžek této sbírky bude věnován na zvon ve městě. Letošní školní slavnost rozsvícení vánočního stromu bude zahájena v 15 hodin 30 minut dne 8. prosince. Garantem programu je paní učitelka Iva Karasová a do programu zařadila vystoupení jednotlivých tříd zájmových skupin. Na závěr celého programu bude ohňostroj. Vážení diváci, dovoluji si vás všechny srdečně pozvat na druhou adventní neděli k rozsvícení vánočního stromu základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. We'll be right back.
sebou přinést zimní rukavice, čepici, hokejku a brusle. Dvanácté kolo krajské ligy ledního hokeje se hráli vimperští hokejisté v sobotu 30. listopadu jako hosté tábora B. Vimperským se v tomto zápase podařilo zvítězit 4-7 po třetinách 0-2, 1-4 a 3-1. První třetina se moc nelišila od první třetiny minulého zápasu na Hluboké, kdy už ve druhé minutě dostal dvouminutový trest Heil za faul loktem a domácí hráli přesilovou hru. Hosté se ubránili a hra se začala vyrovnávat. Ve čtvrté minutě jel Lang sám na branku, ale bez úspěchu. V zápětí Paule střílí po přihrávce Jandy a Heila a dává gól na 1-0. Poté vimperští hokejisté téměř ovládli hru a domácí hráče pod tlakem k ničemu nepustili. Běžela 15. minuta a v nepřehledné situaci před brankou domácího brankáře střílí druhou branku vimperka Jiří Sitr 0-2. Do druhé třetiny nastupovali hosté v oslabení. Zbývalo 23 sekund v oslabení a domácí téměř s vypršením času snižují na 1-2. Poté začala řádit útočná řada Vinše, která dokázala vstřelit 4 branky. Na 1-3 zvyšoval Lang v přesilové hře, kdy jel opět sám na branku a tentokrát si vychutnal domácího brankáře a blafákem skóroval. Ve 27. minutě opět Lang tečuje střelu Vinče a zvyšuje tak na 1-4 pro Vimperk. A to nebylo vše. Běžela 38. minuta a domácí mají opět vyloučeného hráče a Vinč po ideální přihrávce slabého střílí téměř do prázdné branky gól na 1-5. To už bylo pro domácí vcelku kritické a aby toho nebylo málo, tak Jan Předota ve 40. minutě po individuální akci zavěsil a zvýšil na rozdíl 5 branek na 1-6. Do poslední třetiny nastupovali hosté s 5brankovým vedením. Hosté ještě zvýšili náskok na začátku třetí třetiny, kdy střílí Heil po Koubově přihrávce branku na 1-7. Poté ale přišel nepochopitelný výpadek hostů a v rozmezí 3 minut inkasovali hned 3 branky. Stav se tedy během krátké chvíle změnil na konečných 4-7. 4 výhry po sobě jsou tou nejlepší pozvánkou na derby ve Vimperku v neděli 8. prosince od 17 hodin, kdy domácí přivítají HC Strakonice. Na pondělí 9. prosince je v sále Městského kulturního střediska ve Vimperku připravena beseda na téma Vánoční zvyky a tradice na Šumavě. Od 18 hodin bude přednášet vedoucí Vimperského muzea Ladislav Čepička. Pohádkový podvečer v podání základní umělecké školy je připraven na úterý 10. prosince od 18 hodin. Literárně dramatický obor a divadelní soubor Damian se hrají pohádku Dva tovaryši. Druhé vystoupení bude patřit žákům a učitelům základní umělecké školy a jejich hostům, kteří sehrají operku o 12 měsíčkách. Akce s názvem Česko zpívá koledy je připravena na středu 11. prosince od 18 hodin na náměstíčku u Jelena. Pojďte společně rozsvítit hvězdu na mapě České republiky a zaspívat si pětici nejznámějších koled. Regionální deníky spojují životy regionů i v adventním čase. Ve více jak 100 městech republiky se ve středu 11. prosince v 18 hodin rozeznějí náměstí vánočními koledami. Přijďte si zaspívat i vy. Místa, kde zpíváme, najdete na www.českospívákoledy.cz. 49. vysílání je již u konce.
Všechny reportáže jsme vyčerpali. Jsme rádi, že jste si nás pustili a těšíme se na vás u příštího vysílání televizního studia Epigon.